No tam to někdo vyhodil, jak jsme dali plnou 2 na 1. A tak někdo nevyhodil, jak to bylo to písmo. Já viděl, že to tam někoho toho. Hele, tak dejte skoro plnou, zase celých 0,8. Kolikže? 38, zase úplně skoro plnou, ale ne úplně. Jo. Prostě radím, že to se dá navíc, vole, já to dá na 5. Ne, počkej, co kecám, já to dá na 3. Tady taky už třeba nějaký citát. Bacha, tam je želva, jo. What? No já tam mám želvu. Jak se to vyskočili? Prostě jsem dal plnej rovně. Tak to je v prčicích, to já nedám zase. Dej plnej rovně. Wow. No dal jsem plnej rovně. Tak. Já jsem skončil na kraji. No, plnej rovně. Tak, přísahám. Teď bych to dal. Tak jsem to nedal. Tak jestli takhle v tomhle stylu bude vysoká. Díky moc. Sorry. Tak dobře, Jsem tak tady. dám plnou rovně. S bohem Davide, jsi v tom sám. Jak sám? Tady jsem Dobrá, já, co jste- ne David. Už jsem to dal. David, ty A půjdeš ne, už na je tady výšku. ten Hydroman. Nevím, asi jo. On mluví už. Jo, ty to ti říkáš, že jsem teďka přišel. A jak jsi teda hrál? To hrál někdo jiný místo tebe? Ne, já jsem hrál, jenom jsem neměl čas mluvit. Jsem byl mute Jsi play. měl na nějakou holku, co? Jakou holku, já vůbec nevím, o čem. No to právě řekni ty mě, ne? Já žádnou holku, tam Ty si nějak vole. vymýšlíš. No já jsem skončil dole. Více nejhorší, Jo, že počkej. trefíš bas. Aha. Jo, všiml jsem si toho, ano. Kaši, nelíbí se mi to. No jak ne, ty to netrefíš, jsi dole. Jo, díky Aleši. Tak jo, taky. Počkej, 1,5. Takový Aleši! Lukáši, ty Jsem tě netrefil. Yes. A už podobně Je to to se, čau. 2,5. Je to Čau. 2,5. Čau. Čau. Je to 2,5, když tak. Ty vole, druhý retoš. Jdi do prdele. Radím vám, jo, je to 2,5. Ne. Nebo aspoň já jsem to dal na 2,5, ale asi Lukáš tu bude mít mimo něco. A co já? No ty tak 2,5, já jsem to měl ze zádu. Vrcho. Jsi dement. Nesmíš trefit to prkno, Aleši. Aleši, já tě zavraždím. Ty hoši, já jsem to měl na 9, buďte v klidu. Já mám poslední šťouchal. Je to na kolik? Tady 2,5 to... Já jsem to dal ze zádu na 2,5. To musíš 2,5 a trefit zpátky to dřevo, že jo? No já jsem netrefil to dřevo. Já jsem trefil roh. Co jo, ty srando. Aleš tak nedal.
Taková pěkná jako jamka za mě. Tak měl víc štěstí než rozený. To je tak štěstí ve hře, neštěstí v lásce, že jo. Zatím letím Proto podívat tam- na jináčí jám. Já se letím podívat na něčí jámku, jak vypadá. To je jaká. Hm? Já to nechci asi. Kdyby bylo napsané číslo, tak se podívám rád. On to taky nedá, má poslední šťouch. Jo, já nevím, jaká je ale další jamka. No taky ne. Nepíšou. No, jako pěkná, no. Jo, tak to je tahle. Prosím vás, co to sakra hrajem? Aha, Když mě někdo vyhodil dolů. Kdo? Já myslím, že jsme se že ta kytka, ale člověče. Nemáme... Díky. Ty smrte! počkej, co? Jako zabiju tady. Počkej, co, mě to furt vrací? Ty kytky. Jsem se jich nedotknul. Tak nic, zkusil jsem to. Mm. Ale šitání do hajzlu. 8. To pak trefil, takže. Bacha Hydromene. Želva. Taková dobrá. No. To hrajem za mapu. To je dobrou, mě se líbí. Jo, Jo. jo. Okay. Možná dám... OK, mám to asi. Chápu. Proč dám takovou plnou? Jo. Takže Akorát jsem dal moc malou ránu. Akorát on ty jamce je portál, on je někam portál. Ne, Lukáši, proč jsi se nezastavil? Aha, Proč jsi tam nepočkal? Ty jsi úplně Kdyby vás stupidní. zajímalo, tak to není jamka, jo, tamto. Mhm. Jo? To jako, jak to mám aha, dát tohle? what? Co? Pocit, že někdo se naštval trochu. Mě docela jebe, počkej, až to uvidí. Já to už vidím, ale. Jo, ta černá díra tě vyhodí. Jsi až prdelné, co to je? Ne, já nechci do černé díry, sleduj, jak poletím pryč. Jo, teď to ne asi moc. To jak jsi to Protože prostřelil, trochu vole. tam. Normálně to z praxe. Ne, nechci do černé díry. Já nechci pryč. Ují. To musíš z praxe prostřelit. To znám. Počkej, co? Teď se sešnu těch golmanů, aha. Co to je? Oh. Musíš tyčce prostě. Tak ne, tak počkej se. Hydrome, teď trochu, jenom vystřel trochu před sebe. Jenom trošičku, tam jak je ten David. Dělej, ale. Já na tebe celý den. A teď dej. Tak 3,5. Ty jsi to dal, A Lukáš. rovně, skoro rovně dej, skoro No, rovně. 3,5, To dej. 3,5. A rovně. Ty jsi dement. What? Ještě rovněji, Matez. Ti říkám skoro rovně, ty to dáš obloukem jako kráva. Já ho nechápu. Fajn, skoro rovně. No. No. Zase oblouk jako kráva. Ale prosím. Běž na ten roh tady před sebou. Fajn. No, No.
No a co teď? Do rohu, No v chci do rohu. tyčce, přímo rovně k tyčce. Doleva Rovně, k tyčce, rovně. přímo rovně. Ale plnej! Až tam nebude mít nohu. Dělej, máš na to 10 sekund, vole. Teďka k pravý tyčce, plnej. Doprava, tam máš mezeru, vidíš jí? Ty si... A víc doprava. No. No tak teď si musíš modlit, že tě tam nepošle. To je hrozně neandertálec. Damn. Ale už jsou tady 2 portály. Tak já posiluji tohle. Jo. Kam to jedem? Aha. David, kámo, David si jen počká, prostě neviděl Holy One. Prostě pochopil. Ale já jsem nevěděl, jaká strana to byla stejně. Já jsem říkal, tak levá nebo pravá? Nevím, zkusím jednu. Kurňa, já se... Kdo se nasral? Já mám doufám, že matka pozaratí. OK. Aha. Ne. 23. Máte teď 2,5. Hydromene, 23. 2,5. No, on to je... To je blbé. No, ne, no, výborný. Máte se radši to oběť. Kámo, Jo. Ale nesmíš dělat full, chápeš to? Nesmíš dělat full. Ty si. ne, kámo, ale mě tam triggerujou ty švířka. No, aspoň to má za víc. Chlapec. Kámo, To David, možný, to nechápu. Ty se těš na ten maturák, ty vole. Já se Plnou těším. Jo, dal jsem, no. Jako asi není plná cesta, hele. Ty si. A se vede tohle. Díky moc, no. Díky moc! Co se mi stalo? No, tak takhle. Úplně zbytečně starouky. Logi nedej plnej a doleva. A teď ty mi hrozně kecáš, co? Jo. What, tak jenom málo. Aha. Ne. Zkusil jsem to. Ach jo. Chlapec má smůlu. Já vím. To ty Už taky. to je jedno. A už to nedám. Že ne, tak zkusím to, jo, tak fajn.
No, to je jasný, že to nedám. Tak. Když máte, jak se to takhle daleko. Jo, já kuku budu. Škoda, o co bys to rukoval. Jo. To by Jonáš nedával, tuhle mapu. Já z téhle mapy začínám mít lehkou existenční krizi. To nevadí. Ještě že lehkou. Díky, Luky. Když tam je další portál. O ne. Na. Dva tolik? Tak je moc, takže 2. Kde ale? Už šel do portálu. Já se za váma. Jasný. Já vím, to jenom říkám. Co si děláš? Jej. Tohle se mi ani trochu nelíbí. Lukáši, dík. Jsem Kde potřeboval. to jsme? Ty jo, Davide, No. já tě tak strašně moc proklínám a nesnáším tě. Jo, a co jsem udělal? Kde to... Ne, to byl hydrák vlastně, to byl hydrák, pardon. No, já si myslím, hodně. Hydráku, ty jsi fakt jsem- prostě hydrák. Oši, no, hodně štěstí. To je No. máte. To nesmí mít v týmu hydráka, vole. Co budeme teď dělat? Co to je přede mnou? Hodně štěstí, Oši, hodně štěstí. Ty jsi to dal? Jo. Ale nevím jak. Dal jsem asi 3, ale nevím jako. No tak já jsem na 2 přeletěl jsem to. No, ale já jsem byl v rohu úplně, no, skoro. Kamo, tam je nějaká stupidní mina přede mnou. Co udělá, když to nakouřím? 1,75 dej. To Jindrme neumí. Dá plnou, podívej na to. Trfí se do toho dřeva. Ježišmarja, já se tak těším na 13. března. Jo, a jak moc? Sice možná půjdu sedět, ale to je vedlejší. Já ještě Nepůjdeš sedět, mrtvola nesedí totiž. Jo. To jo. Musel jsem tě šťouchnout, Aleši, no. No já to vidím, no. Tyjo, jak to už je někdo na 2. Kdože to nedal na jednu? To je loser. Jo, aha. OK, počítáme si délku. No tak teď nejedu, ale. What? Tak nic. Easy, ne? Máte už jeď, ne? To nejede. Dokud mi neřekneš kolik, tak on nejede. Já mu neřeknu, ale kolik. Málem mě někdo srazil. A čo on to našel na videu? Čuráci, ne. My jsme čuráči, že jsme to neřekli, to fakt? A víš, že nám to řekl. Já jsem dal 1,9. A 1,75. No vidíš. Ale Sleduj. OK. Dám hole in one. Aleš dal hole in one. Jsem na to. Ty vole, tak nic. Jak to někdo může Kabel. dát na 3? Já nevím, kde je poslední. Aha. To je ještě dole. Haha.
Kurňa. Počkej, tak jak? Počkej, když to je nahoře, jak mě to trefí, když jsem dal, jak mě taky trefí. Kurňa! Koukaj, jsme tam stejně, Aleši. Dejte plnou, ne, když to je úplně nahoře. No to jsem zkusil. To mě nejde. Mně to šlo. Sakra. Chci zkusit něco jiného. Proč No, já to plnou, vy jste proč já úplně tě na- poslouchám? Proč já ho poslouchám? Já jsem například, Že jo? že jste ho nahoře, proč? Ty vole! No, dobrý, už to mám. Zdali na jamku, ne? Jo. To, co jsme měli předtím. Máte na to čekat, že musíš pálit prostě. Tu Aleši, já bych to nechtěl dělat. Dej plnou dolů opřičky. Tyhle, dobrá matematika. No, Na 11, Je to chápete těžší. to? já ne, no, jako na 8 to je jako akorát. Ježiš. Čau, Čau. dej. Jo. OK, už to vidím. Všel jsem si toho. A zase ten hydrák tady je. Lukáši. Strašně funny. Ale si, padná jamka. Kámo, jak se odsud mám dostat? Kámo, dobrý, kámo, odsud to je jako fakt peklo. Tak něco bylo moc. chtěl jsem netrefit jinou jamku. Pojď. To nedáš, tak to No nedáš. Spadná jamka, máte. máte. Jede. Proč prostě nejde rovně, kámo? Já nevím. Já Takový ho buňky na to nechám. nestačí asi. Že tam má rovně úplně krásnou cestu. Jo, no, dej to rovně máte. Ale větší. Dej 1,5. No, Stejně to vidíš, nedal rovně. krásná rovná cesta před tebou. To bych dal na 0,85. Tam trefíš rovně. Ale teď hezky do té jamky před tebou. Ale do jaký? To ty nejdál. To vidíš. Takže to ale nevyhraju. No tak šikmo to nepůjde, prej. Ukáž, taky zkusím. No, ať jako přes odraz. Kurňa. Co to je tady, vole? Jaké týně? Aha, jo. Aleši, no. Ty vole. Co to je? Voda. Voda. Jo, počkej, ty nemáš projet vodu, ale. Kámo, co to je za želvu? No, ještě to je želva, já jsem se bál, že to je ta ještěrka. Želva stonoha. No, já jsem to na to svině. Dej mi lepší místo. Ne. Zpátky. Tak ne. Ale tady jsem byl přesně a dal jsem to odsaď. Tak nic, to střílí až moc vysoko. Okay.
To asi fun nebude. Zkus nejde trefit tu gorelu do prdele. To si pamatuju, něco jako jsme dělali na nějaký troll. Ty vole, ta gorela odpálila dolů. Rost, kámo, tak to se mně nelíbí tahle ta část. Ty vole, to je. To se mně nelíbí, ok. Počkej, to zkusím. Aha, tak to je malá. Oh shit, ne. To je poděl, ta jamka. Aha. Jo, No. jo, jo, dobrý podíl. Já jsem dal moc velkou. Já jsem pes tak to je s hydromantem. Ale začal mi to štvat. Jasný, já si Ale- trefím ten roh u té gorily. Ale si držu hubu. Já nechci být úplně na tom stejně špatně jako ten. Tak ne, to pomoct. To jsem? Tak já nevím. Ne, ne! Tak já to nevyhraju. 3,5 dejle, ne? Ne, čemu to přejedu jedna. Já mám 1,3 a přejedu to. Aha. Bude 1. To jsem zase nedojel. To je 1, tak to dáš na víc šouků. Kámo, ta mapa nejde dát? Počkej. To nejde dát, to já pak budu... To je 1,5. Ty koko, za jsem tu teda kitku to dal nedám, ty 4. kreténe! Ty už to nedáš vůbec, Aleši. Tohle na 3 nedáš. No, ale tak jako sorry, ale prostě Já na 1. před mnou stál ten hydroman v celou hru. To Já to nešlo. viděl. Ach jo, vole, a už to nevyhraju. It was worth it. Dík, Matec, dík. Prachy jako nedostaneš, ale dík. Kde je ta jamka? Pojďte za mnou, vole, tady. Musíme nahoru, co? Což Hmm. přijde, že ji vidím. Ty jsi Aleši, kam jsi to jel? Kolik musíš u nás nahoru jet? ty jsi se projel. Ty vole, Matec, jsi taky koko, co? Už do mě narážíš. Kamo, proč do mě někdo najede? Kam jde ten, vole? Úplně stupidní. Ne, ale mě vyhodil. Jo, mě taky někdo vyhodil. Pičo. Ale dobrý, já se nechci posouvat. Asi budu muset. Ježiš, já musím až nakonec. No, tak zase moc, jasný. No, nechci Já už dolů. tam... Dobrý, mě to vyhodilo. Kamo, děláš prdel, na 2,2 málo. 2,3. Joši, tam to je gamba. Jo. Kámo, tak já to, když dám 2,2, tak je to jako fakt málo. A když dám 2,3, tak je to hodně. Tak si mám jako vybrat. Tohle jsou tenhle, ne. Kamo- tady- Jak se dostanu? Aha, už tam jsem dobrý. Takhle to moc Tak to silný, nic. takže bych- Ne, ale to mě štve, já jsem to mohl vyhrát v pohodě, ale tak nevadí, no, prostě. Ten golf jsem zapojil, že tady jsou A prostě tohle mapa ani ostatní. nedokončím. To je malá síla, takže musíme... A- Ach Poslední jo, šťou. jsem ho tak krásně vyhrát, protože mohl jsem mít 3 first striky. A pak přijde ten, vole, a prohraju to kvůli němu. No, Víš až co, se to Aleši? bylo taky debilně. Dobrý, aspoň, že Já tady ti mám pomůžu. nějakého teammatea, který mi pomáhá. Já vím, já už nemám moc trouku a... To vám nestačí tohle, 2 šťouchy. Stačí, kámo, jenom kdybych tady neměl toho. Čum, vidíš, Taky dal jdeme, jsem no. to skoro. Už je to úplně. Ty stupidní.
No, teď jsme si pěkně zahráli, tak. Jo, tady ještě jedna mapa, ne? Ach jo. To jsem mohl Ještě krásně jedna, být. jo. No, tak. Já tam prostě před sebou nějakou želvu stupidní. Taky. Tak kdo trefí ten basketbalový koš nahoře? Tak nic, no. Jsem v kroužku želv. Prosím Už to pěkně. musí být pojebaná korytnačka. Kdo ho trefí? Tak 3 podle mě. Mohl jsem, že dostaneš dolů zpátky, jo. Jo, tak asi Já ne. nejsem jako ty. What the fuck? Yes. Já koukám, už má to dobrou zábavu. Já už to mám. Jako já se dostanu dolů, nebo ne? Dostanu? Jo, Aleši. Schoď tu svini. Máš to dát rovně na koš. Je to 3,5. Je to 3,3. Jo, 3,5. Já jsem to dal na 3,3. Řeknu 3,5 a dám 2,5, to je skvělý. Říkám, že já jsem to dal na 3,3 jenom. Vidíš, Lukáši, je to tak? Já měl 3,5, ale... Když máte ani Říkám nesejde 3,5. do toho radolu. On ani nesejde do toho radolu. To už to nedá. On to prostě přestřelí. Matez, musíš to rovnat na prostředek. To je jedno. Aleši, dej 3,5. No je to jasný. 3,3 Aleši, 3,3. $3,3 to je... 3,7 čum. No, 3,7. Tak máš asi nejtěžší míček. Jo no. Ach Vole, jo, těžší moc. někdo jiný, že jo? Vole. Já už dneska taky steru na to. Já už taky nejdu. Já zkašlu.